právě sledujete mikrodíl z Vyškova a Tomáš nám prozradí jeho dojmy. Takže dojem ze salonu se mi líbil. Trošku musím zmínit to, že když jsem viděl poprvé paní Žanetu, mi přišla taková malinko odměřená, chladnější. To úplně to první přivítání nebylo takové jako vřelé a milé, ale musím zmínit to, že vlastně postupem času jsme si k sobě našli cestu a jak se trošku otevřela, poznala mě, tak to jednání bylo velice příjemné a má velice příjemné a profesionální vystupování. Pěkný, Tome. A teď velmi pichlavá otázka. Jak to máte se zaměstnanci, Žaneto? Takže já už dneska, když vezmu holku ze školy, tak až tak z toho nejsou nadšená, jak jsem byla před těma 20 rokama, že něco malinko uměla. V těch menších městech je největší problém, že kadeřník jako takovej nebo kadeřnice chce být prostě dobře zaměstnaná a stříhat po domech následně. Že by se mezi čtyřma očima oni mě přiznali, to samozřejmě nepřiznají, ale já se to dozvím u těch zákaznic, že? Tak to je normálně nemorální a neúctivé k chlebodárci, ale biznis je prostě biznis. Nicméně Žaneta jako majitelka nezahálí a i přes všechny ty neduhy se snaží být kreativní a progresivní zaměstnavatel. Další věc, kterou dělá, to je to, že zve ostatní kadeřníky a ze školicích center a z jiných salonů přímo sem do svého salonu a nabízí tak pro své zaměstnance školení. Ty kadeřníci jsou ve svém prostředí, cítí se dobře a myslím si, že to je velice dobrý nápad. Nechat se od ní inspirovat, nechat si poradit, protože jak jsme se spolu i bavili, ty zkušenosti jsou k nezaplacení a ty mám dneska nikdo nedá, to chce čas, praxi a samozřejmě jsou to léta práce.